základní školou vám chceme představit projekt Popelka, který vznikl za významné podpory základní školy Aleská, města Bíliny, sponzorů Petr Arpáš, Faston, Building Development, 3S Service, speciální stavby Most, cukrářství Větrník, Zdeněk Rebel, Petr Bezot, autoškola Jana Chlupná, František Poživil, Jaroslava Hauková, Žárová Zinkovna, Veronika Viktorová, Jaroslav Nosek, Jan Kus, Stanislav Tejček, AGC a Miluše Matisová, kterým bych chtěla ze srdce poděkovat. Dále děkuji za přízeň a podporu všem rodičům dětí sboru Melodika, našim přátelům, kamarádům a známým. Nyní k sobě pozvu Pavla Holakovského ze skupiny Normál, která se podílela na složení hudby k písni Popelka. Já vám přeji takový krásný den. Já bych chtěl touto cestou poděkovat ani ne sponzorům, protože to už tady byli všichni jmenovaní, ale chci poděkovat zejména Hance Ješkové a jejímu manželovi Radku Ješkovi, protože to jsou lidi, kteří zatím stáli za tím projektem. A můžu vám říct jako rodičům, že jsou to lidi tak fundovaní a že děti máte opravdu v dobrých rukou. Děkuji sboru Melodika za super práci. Krásně jsme s vámi spolupracovali. Dále přichází můj manžel Radek Ježek, spoluautor textu a scénáře k písni a videoklipu Popelka. Aleš Muzikák, fotograf, který byl vždy naším stínem. Také přichází rokový sbor, už nám nastoupil šikulky Melodika a ostatní, kteří se podíleli na natáčení. Takže já musím pozvat zástupkyni naší základní školy Gabrielu Hudákovou, statutární zástupkyni základní školy Dagmar Aksamitovou, Marcelu Mopulkovou, Kláku Poulovou, Lucii Doboší, Janu Kučínskou, už jste tady, super. A v neposlední řadě zvu na podium naši skvělou paní ředitelku Boženu Holkovou, která se nemalým podílem zasloužila o uvedení tohoto projektu do života. A teď mi dovolte přivítat první místostarostku města Bíliny Veroniku Horovou, která se stane kmotrem našeho CDčka a videoklipu. Já bych chtěla pogratulovat tomuto sboru k obrovskému úspěchu, který bude samozřejmě reprezentovat i naše město a přeju vám, aby se vám i nadále dařilo a měli jste spoustu a spoustu úspěchů na poli hudby. A protože mám ve sboru 3 krásné slečny z 9. tříd, slečny, holky, pojďte nahoru, které nás tento rok opouští, bohužel. Chtěla bych se s nimi milé rozloučit. Všichni ví, že v Melodice máme, jak se říká, přebabováno, a tak pozvu na pódium pánské osazenstvo, kteří vám předají malý dárek. Veronika Krupičková, Anička Seifertová, Pavlínka Kazdová. Děkujeme. Ale teď už se vrhněme na samotný křest. Takže já bych poprosila paní místostarostku našeho úžasného číšníka Lukáše Bernára. Takže paní místostarostka s Alešem, naším fotografem, otevře šampaňské. Super.
A je to tady, já ještě tady z druhé strany chytnu, super. 3, 2, 1. Jedeme! Popelka! Vydáte! Tak, teďko... Paní místostarostka šikovná, nalejená. Tak ať nám kvete a ať se vám všem líbí, protože je to celá naše škola, reprezentuje náš školu. Děkuji.